aby se stávali z 2 hodin, čili dostal 20. Kolik je to, prosím, oficiální balíček? 26, 20 korun, čili stel a dělí se na 4 půl, čili 4 korun. Zde je. A teď se láskavě vysvětlete některé výrazy, které mi nejsou dosti jasné. Kde je to například kofr, baglaj a žacharda? Tak to znovu znamená jedno a totiž. Ale záleží na tom, jak se řeknu. Čekaj se po vzadu, hezé. Tam bude kofr.